Příspěvek, který jsem přednesl na konferenci v Českých Budějovicích, se týká zakládání státní bezpečnosti. Jaké osobnosti byly z hlediska politického i z hlediska různých aktivit státně bezpečnostních a zpravodajských u toho, když se tenhle fenomén druhé poloviny 20. století z hlediska československých dějin rodil, kdy vznikal. Co měli společného, jakým způsobem fungovali, jaké byly jejich osudy, co třeba intenzivně zažívali v tom období Třetí republiky a co následovalo po tom, kdy odvedli svoji zakladatelskou práci a následně žili ten druhý život lidí, kteří tedy velmi často pak řešili existenční problémy v nejrůznějších situacích, včetně různých věznění, perzekuce a podobně. Ne všechny tedy osudy byly šťastné, ale to se jaksi odvíjelo od toho, jakým způsobem se angažovali v komunistickém hnutí a jakým způsobem také přiložili u vozovkách ruku k dílu právě při té zakladatelské etapě vzniku a fungování státní bezpečnosti po roce 1945. O zakladatelském období státní bezpečnosti se dá nepochybně mluvit velice dlouho, nicméně není to úplně si území neznámé. V těch předešlých obdobích těch 30 let, které uplynuly, nebo více jak 30 let, které uplynuly od listopadu 89, vyšla celá řada různých studií a publikací, které se uvedenou problematikou zabývají, ať už šlo o práce Jana Farolíka, nebo Karla Kaplana, nebo už zmiňovaného Matěje Medveckého, Jana Peška a celé řady dalších autorů, kteří se tématu nebo jeho části v určitém aspektu zabývali. To, co je důležité říci, tak příliv komunistů do bezpečnosti po roce 1945 byl nesmírně masivní. Myslím si, že takový nábor do bezpečnostních struktur už se nikdy v historii nezopakuje. Byly to tisícové přírůstky minimálně každý měsíc. Tomu samozřejmě odpovídala i snaha očistit bezpečnostní struktury od kolaborantů, zrádců, takže ti dosavadní členové bezpečnostního aparátu předstupovali před různé komise a museli se zodpovídat za své činy během druhé světové války. Do toho tedy vznikaly útvary nové, zejména šlo o ten zmíněný pohotovostní pluk, kde zastoupení komunistů bylo téměř 100%. A tento pluk potom byl různým způsobem využíván, ať už v bojích třeba proti banderovcům, nebo v nejrůznějších dalších věcech, které komunisty v dané chvíli trápily. Jejich podíl v jednotlivých složkách nebyl v roce 1945 ještě tak enormní. Ponejvíce se pak koncentroval ve zpravodajství, v takzvaném zemském odboru bezpečnosti, o kterém mluvil Libor, respektive Milan. V kriminální složce tam se předpokládaly určité profesní a odborné znalosti, tak tam tak velká síla komunistů nespočívala. Ve státní bezpečnosti, která tady byla omezena ještě ve svém výkonu a o které mluvil Libor Svoboda, tak tam také ještě v tuto chvíli tak masivní počet členů komunistické strany nebyl, ale postupně jejich nábor sílil a jejich vliv také rostl. Dělo se to tím, že oni pronikali do rozhodujících mocenských a zejména velitelských struktur a tím způsobem ovlivňovali další chod toho aparátu a těch jednotlivých částí bezpečnostních struktur. Dá se říci, že vlastně platila i teze Václava, myslím, že to byl Václav Kopecký, který o tom v obecném slova smyslu hovořil, že se u členů komunistické strany předpokládá, že budou plnit úkoly, ať jejich zařazení bude jakékoliv. Takže tady v bezpečnostních složkách to platí více než 100%.
A jestliže Milan mluvil o zákonu o Sboru národní bezpečnosti, tak lze, myslím, souhlasit s tím, že jeho prosazením se bezpečnost dostává téměř 100% do rukou komunistické strany. Odlišné je to a tedy do té zájmové sféry, která pak je využívána k nejrůznějším věcem a nejrůznějším incidentům, aférám, nejrůznějším politickým cílům. Konečně i slovenský podzim v roce 1947 je hodně ovlivněn činností bezpečnostních struktur a jako test poslouží k tomu, že vlastně se čeká a ukáže, jakým způsobem budou komunistické strany reagovat na případný problém, který se očekával, který komunisté doufali, že jednoho dne vypukne a budou moci využít k tomu rozhodujícímu střetu a k provedení té své očekávané revoluce a převzetí moci. Další věc, která samozřejmě s tím také souvisí, je zavádění takzvané nebo věci, která se označuje jako sovětizace. V bezpečnostních složkách je to záležitost poměrně důležitá. Sovětský model a jeho uplatňování uvnitř struktur bezpečnosti bylo naprosto evidentní. Přes zavádění centralisticky řízené organizace, přes různé porady na sovětské ambasádě, kam chodili jak členové aparátu komunistické strany, tak i někteří z příslušníků armády, bezpečnosti, a přičteme-li k tomu ještě pravidelné rádiové spojení, které probíhalo ze Slánského vily nejméně třikrát týdně před únorem 48 a i krátce po únoru, a o kterém víme, že probíhalo, věděl o něm samozřejmě Slánský, věděl o něm samozřejmě Gottwald, Bedřich Geminder a pak ten, kdo ho provozoval, což byl Karel Smíšek, starý člen komunistické strany, a který tedy jak relace přijímal, tak je odesílal, a můžeme se pouze dohadovat o tom, jaké instrukce sem proudily a jaké odsud odcházely, ale samo o sobě lze z toho, co víme, dovodit, že šlo o věci, které měly poměrně zásadní a nejenom bezpečnostní dosah. Karel Smíšek sice napsal potom takové paměti, ale o tom, co se odehrávalo v těchto dimenzích, tam nenajdeme ani slovo. Jenom si postěžoval, že v zásadě se dostal do určitých existenčních rodinných problémů, protože manželka v momentě, kdy vysílal z té vily nebo kdy přijímal relace, podezřívala, že má milenku, a on ji nemohl, vzhledem k tomu, že se zavázal, že o této aktivitě pomlčí, tak nemohl uvádět diskrétnější záležitosti, tak, aby je vysvětlil, takže pro něj to mělo určité negativní konotace, které si ale pak vynahradil v tom, že dlouhá léta šéfoval jako velitel části státní bezpečnosti, která plnila úkoly zpravodajské techniky a její uplatňování, zavádění, používání. Ti lidé, kteří docházeli na sovětskou ambasádu, rozhodně nebyli lidé zanedbatelní, donášeli tam nejrůznější informace, nejrůznější úkoly dostávali. Právě zmíněný Štěpán Plaček se později přiznal k tomu, že pro potřeby sovětské ambasády vytvořil seznam nepřátel uvnitř Československa, šlo o desítky, minimálně desítky, nejde stovky lidí, které tedy předal Sovětům do rukou ty seznamy, a následně měl tedy po roce 1948 následovat uplatnění té revoluční spravedlnosti. Pokud je o Slovensko, tak tam samozřejmě ten vývoj byl diametrálně jiný. Bylo to dáno tím, že tam také vlastně ty bezpečnostní, staré bezpečnostní spory byly odloženy do ústraní už v únoru 1945, zatímco v Čechách se tak stalo až v červnu po osvobození celého Československa. Navíc na Slovensku ta státně bezpečnostní a zpravodajská složka byla spojena hned v jednom odboru, a povedenictvo prevenci vnútorné, později vnútra, se dostalo téměř okamžitě pod vliv komunistické strany, ať už to byl Julius Viktor nebo Gustav Husák,
později Ferjenčík, který ale v zásadě byl obcházen příslušníky toho příslušného 6. respektive 7. odboru povereníctva a vlastně se dostával na okraj toho dění, který se snažil svým způsobem ovlivnit, ale který tedy ležel zcela v rukou komunistů a respektive Gustáva Husáka a jeho věrných spolupartajníků ve vedení tamní státní bezpečnosti. Nebo příslušníků, kteří později tedy přešli rovnou do státní bezpečnosti. Ta zpravodajská a státní bezpečnostní složka byla sloučena ke konci roku 1947. Předpokládalo se, že tedy bude postupně eliminován ten vliv, který spočíval v odhalování nepřátel z doby druhé světové války, ale to zadání, které to vlastně umožňovalo, bylo natolik široké, že se plynule přecházelo už v roce 1945 ke sledování nekomunistických stran a některých jejich politiků. V této souvislosti je, myslím, důležitou součástí debaty v tomto období evidenční odbor, který zřídili komunisté ve své gesci a jeho šéfem byl Karel Schwab. Tenhle ten evidenční odbor totiž nejenom, že koordinoval a zastřešoval aktivity komunistů ve státní bezpečnosti, ale zejména se snažil koncentrovat informace o dění v nekomunistických stranách, snažil se tam probouzet své vlastní aktivity prostřednictvím té páté kolony. Schwab osobně řídil agendu tajných členů komunistické strany, takže jedním z nich byl třeba Ludvík Svoboda, o kterém se to vědělo a byl na to ten státní aparát nekomunistický opakovaně upozorňován už v době před tím, než Svoboda obsadil pozice ve vládě. Schwab a jeho spolupartajníci se snažili samozřejmě i ovlivňovat svojí aktivitou činnost nekomunistických stran a velmi dobře pak to ukázal únor 1948, když lidé, na které komunisté sázeli při doplnění vlády, byli také ti, kteří v tom předúnorovém období byli svázáni právě s činností téhleté záležitosti a té složky, která tedy spočívala ve Schwabových rukou. To, co ještě by bylo, myslím, záhodno říci, je, že vlastně v tom bezpečnostním aparátu jednotlivé části potom se různě proměňují, mají jiné názvy, různě se to propojuje, je tam celá řada různých i proporčních návrhů, které nikdy nebyly realizovány, ale byly předkládány opakovaně. A vyznat se v tom někdy až zmatku, který ty jednotlivé koncepty jak se tlumočí a také jsou nějakým způsobem reprezentativní ukázkou toho, kam směřovaly úvahy jednotlivých aktérů, tak je poměrně složité. Nicméně byla tady složka kontrarozvědná, rozvědná a byla tady složka, která měla řešit i určité hospodářské aspekty. Pravdou je, že cíleně se naše rozvědka, kontrarozvědka koncentrovala na německy mluvící země v roce 1945 a i dále. Bylo to dáno obavou z německého revanšismu. Ta zkušenost z období po první světové válce a zejména z 20. a 30. let tady byla stále ještě velmi živá. A také proto třeba ty zpravodajské buňky, které vznikaly v této době, se koncentrují právě vyloženě na dohledávání uprchlých nacistických zločinců, kolaborantů, zrádců, ale také agendy, která měla vlastně otevírat oči směrem do německého prostředí. V této agendě je, myslím, pověstná osoba Zdeňka Tomana, zakladatele československé rozvědky, který ale proslul také tím, že scháněl tajné způsoby financování agent komunistické strany a vlastně
Pokud jste viděli film Toman, tak v tomhle ohledu je, myslím, velmi přesvědčivý a naprosto dokresluje to, co ještě daleko podrobněji a proporčněji popsal František Hanzlík ve své práci o tajném financování komunistické strany. Pokud jde o ty otce zakladatele v tom širším slova smyslu, tak nepochybně sem patří Rudolf Slánský, který vlastně měl být původně ministrem vnitra, ale pro odpor, který se odehrál v Moskvě ze strany komunistických politiků, nakonec byl zvolen Václav Nosek. Ale Rudolf Slánský si tu jakýsi dohled podržel, když vlastně bezpečnostní agendu nechal ve své gesci a lidé v bezpečnosti za ním pravidelně docházeli, radili se o dalším postupu. Tato agenda později byla sebrána, ale to souviselo až s momentem jeho mocenského pádu v roce 1951. Pak se samozřejmě tato agenda přišla do rukou Gottwalda, který si v tom období předtím řídil záležitost armády a výlučně dohlížel tu politickou dimenzi v jakémsi vyšším patře celé té záležitosti nebo celé té svojí iniciativy a koordinace jako zastřešující orgán. Samozřejmě měli bychom tady, nebo můžeme zde hovořit o lidech, kteří velmi jednoznačným způsobem vstupovali do těch jednotlivých agent státní bezpečnosti a měli určité dispozice pro to, aby tuto agendu zvládali a dělali. Ta nejdůležitější byla naprostá fanatická oddanost komunistickým ideálům a z tohoto hlediska je pak i vysvětlitelné, proč lidé typu Jindřich Veselý a další, Karel Šváb, Štěpán Tlaček, Zdeněk Toman a tak dále, mohli ve své práci být natolik úspěšní, že vlastně už na začátku roku 1948 se ukázalo, jaký monolit se tady vytvořil a jak velmi významnou sílu v tom mocenském střetu následně představuje. Jsou to lidé, kteří samozřejmě už je čas. Měli nejrůznější výchozí situace. Není pravdou to, co se občas říká, že to byly lidé nevzdělaní. Samozřejmě jsou tady lidé typu Pichtuma, vedle něhož je dřevo vnímavý materiál, ale oni to zase nahrazovali jinou částí své povahy a své proporce násilnickými sklony. Objevují se tady mimochodem už v tomto období pojem gestapismus, který se velmi často pojí právě s užitím fyzického násilí při výsleších, a to nejenom ve slovenském, během slovenského podzimu, kdy se to stane věc veřejná a i politici demokratické strany a později nekomunistických stran o tom na veřejnosti poměrně masivně hovoří. Lidé, kteří zakládali státní bezpečnost, pak ne úplně dopadli pozitivním slova smyslu, někteří byli popraveni, někteří strávili dlouhá léta ve vězení, někteří pak samozřejmě měli šanci navázat na své kariéry v 60. až 80. letech, ale nebyli to lidé natolik, myslím, úspěšní, aby se dalo 100% říci, že to, co odvedli v té státně bezpečnostní práci, takže jim strana vrátila v tom, jakou pozornost a jakou péči jim následně věnovala. Více bych pak asi rozvedl v tom příspěvku. Děkuji za toleranci a za pozornost. Tak děkujeme.